ta naše mise tady byla velmi úspěšná. Já už snad můžu mluvit i o určité tradici, co se týče Islandu, protože jsme tady byli loni na podzim, teďko to bylo mimo plán a v příštím roce je to podle těch dlouhodobých plánů. Někdy mezi zářím a prosincem by se to mělo opakovat v rozsahu přibližně srovnatelném. Takže by to bylo po třetí, k tomu, když přičtu ještě v roce 2009 a 12 po Baltí, tak vlastně ten air policing nebo ta partnerská pomoc při ostraze vzdušného prostoru, tak začíná být něčím, co děláme pravidelně a v čem jsme se osvědčili. Pro nás je to taky cvičení a testování pilotů v jiném prostředí, v jiných podmínkách, nad mořem. Ten zásah nebo okruh toho, co vlastně střeží, je poměrně veliký. To není jenom ten ostrov, ale je to zhruba ještě pás 220 km kolem dokola. Je to činnost, která je prostě nutná a Island ji kvituje s velkým povděkem. Co se týče financí, to taky často bývají otázky s tím spojené, tak ty náklady budou do 20 milionů. Něco hradí Island, něco hradíme my. Pomohli nám v tomhletom Švédové z hlediska transportu. No, čili vlastně ty náklady jsou složením několika partnerských zemí. No, hodnocení je velice dobré. A to z několika hledisek. Za prvé příprava. Na přípravu jsme měli velice krátkou dobu, protože to bylo velice rychle na žádost Kanady, která to cvičení tady vlastně nad Islandem měla provádět, ale z důvodu toho, že kanadská vláda slíbila účastná koalici boj proti Islámskému státu, tak nemohli plnit úkoly nad Islandem, byli jsme požádáni a řekli jsme teda, že to vezmeme, jak se říká, a ta příprava byla asi dvouměsíční místo obvyklých 10 až 12 měsíců. Takže to byla první část, kterou zvládli lidi velice dobře. Druhá část, všechno proběhlo v pořádku, kolo bude končit, takže přejíme všem lidem tady, jak pilotům, tak technickému personálu, aby to všechno zvládli a všechno zbalili a vrátili se zpátky domů po úspěšném splnění úkolu. Tak největší rozdíl byl v ročním období. Samozřejmě klimatické podmínky v listopadu a prosinci jsou úplně jiné než teď. A taky denní čas, protože teď je víceméně, tak jak známe, přes den světlo, v noci tma. Nicméně v prosinci už je to úplně obrácně, tady je většinou šedo nebo tma. No, standardně máme nastavenou činnost na 15 minut. Od vyhlášení rozkazu ke vzletu jsme za 15 minut vzduchu.